asi Lionel Messi. Nejlepší asi mám dva. A jeden proti Plzni a jeden proti Spartě. Tak asi Sparta, i když jako ty derby jsou nejoblíbenější takový můj zápas, tak ale. Listinná práce, tak já jsem teda vždycky chtěl být fotbalistou, ale kdybych nebyl, tak mě hodně bavili vlastně počítače nebo mobily, takže bych asi hledal v nějakém takovémhle oboru něco takového s elektronikou. Tak asi klasická svíčková. Barcelona, Dortmund. Takže těch je víc, ale budou to asi vždycky, to budou ty zkušenější hráči vlastně, kteří tady byli v té slávě. Takže taky Karol Kysel, Martin Latka, Stan Dolček. Tak já mám přítelkyni, takže je blondýna. Takže to necháme takhle. To nemám úplně teďka, abych vám takhle oblíbenou. Ale líbí se mi spíš takový ty hudebnější, jako je Geta a to. Asi... No, hry. Možná PlayStation, Xbox. Tak já mám Facebook a Instagram. Tak radši utočím. Právě ten Xbox, PlayStation, počítače, ale i vlastně teďka jezdím na čtyřkolce rád, mám čtyřkolku a trávím čas přítelkyní.